Jo, a to je ten počítač, jak mi za to všichni vynadali. Jo. Jo, na ty, že jsem slepou. A čekaj, musím to nahodit. Používáš ten program, co jsem ti poslal tenkrát? Tu čáru? Používáš jo, to jsi byl ty. Jsem byl já. No ty vole, víš, jak mi to pomohlo. Tam taková ta modro-fialová čára. No, aspoň to funguje. No kamaráde, tak to ti musím poděkovat. Ale kde máš tu? Já jsem nevěděl. Ta čára byla vynikající. Nemáš vůbec tak. Tak já si nic nepamatuju. No teď krávo, Ofi má 22 monitor. G520. Je, to by přivez kamarád, jo. Chtěl za to 7 litrů, jo. Těma tak rychle jsi neviděl, že o tě vyplatí. Pojďte se svým fotákem někdo. Ten tam